Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Za první chtěl jsem být na to, jakože herní kanál, ale vy jste mě hejtovali, takže jdu na to takhle. Mám tu Minecraft a tam jsou hned stromy, takže super. Prostě klasika Minecraft. Že? No, tak králíci, tady se můžu spavnovat králíci. To je zajímavé. A to jsem nevěděl. Jo, kdyby něco tam na úvodní obrazovce, nebo prostě na tom začít, do háje, na tom začít, tak tam lítá Ghast. Myslím, že jste si toho už asi všimli, možná, ale nevadí. Pokud byste chtěl pokračování, tak lajkujte, plus. Jo, 13 odběratelů, super. Pamatuju se na ty komentáře u tam toho videa. A kdyby něco, když píšete, že to je pro děti, tak třeba budu natáčet pro děti. Geniální. Já mám tak dlouhý v ruce, to je super. Takže doufám, že to nějak zvládnu natáčet obrazovku nějak dobře. Takže myslím, že jsem to dneska nastavil dobře, tu obrazovku, co vy na to. Potom mi to můžete se ozvat. Kdyby něco natáčím na mobil, nejlepší, protože mi se opadly 2 dřeva. Tady na tom jednom stromu je tolik dřeva, to je super. To je asi creeple... Ne, tak to není creeple strom. To vypadá jako 2 stromy v sobě. Než vy... Tady jsou všude ovce, což je taky dobrý. A je otravný zvuky. Takže doufal bych jsem, že tady nebude edit. Jo. To bude to nejhorší. Ono se mají nějaký samplingy vlastně. Nebude tu edit, protože na mobilu asi moc editovat nebudu, ale zkusím se o to, jo. Protože třeba ty lagy. Jo, mám low PC, já vím. Mám jen počítač, takže tak. Takže tak nějak já funguju. Mám tyčku a nebojím se ji použít, ovce. Jo. Ovce. Já nevím, kde všechny ty... Počkat, už chápu, protože tam jsou reklamy na merch u nějakých youtuberů. A ta myš na tom vůbec nechce fungovat. Tak já mám 2 semínka, 3 vlny. Jo, a na klumpáč a crafting vám stačí 2 logy, jsem zjistil. Což je dobrý. Jak mám 21. Takže good. Jo, kdyby něco mám to v češtině, já si to přepnu. Protože čeština. Ale ach, ten češtin. První by jsem rád našel nějaký místo, kde by jsem se zabydlel. Hlavně spíš nějakou vesnici. Tady je totiž plains. Tady by mohlo být plains. No to musí být plains už. Tady ta tráva. Mám nastavený asi... Jsou tam ty... Ne, tak to nejsou ty starý. Já už mám minus šunku. No to nevadí. Jsem správný Minecrafták. Ubíraj mi šunky. Ale tak... Tady u to Emerald! Takže super. Jenom asi se příště opravím semsku. Takže nebo je to takhle lepší? To vypadá... Jo, tak to je lepší. Ale ty emeraldy. Doba kamená. Konečně jsem v době kamenný. První byla doba dřevěná, že? Představ si, narodíš se a budeš mít dobu dřevěnou. Budeš prostě v době dřevěný. Levely. Takže uhlí je dobrý na levely. A i na uhlí. Kdo by to byl čekal? Uhlí je dobrý na uhlí. Big brain time. Vy vidíte i moje ruce kousek, že? Ahoj.
No tak to mě zajímá, jestli tahleta série, jestli nebudu muset udělat novou. Tak, nevím. Ale myslím, že by to je ale fakt hodně uhlí. Že by to mohlo být, tahle série. A že by to mohlo být tady dost úspěšný. To světlo, ty stíny, to je úplně nádherný. Tady je najednou světlo a tady není. To je úplně nádherný. Hele! Zničeno. Tady je dost uhlí, takže s uhlím asi nebudu mít problém. Kdybyste nevěděli, natáčím to fakt prostě jako správný youtuber. Tak. Dochází keci. Tak já to tady asi dotěžím a pak se vám ozvu. Lidi, takže jsem zpátky. Úplně jsem to nedotěžil. No, ještě tam nějaký je do zásoby. Uhlí do zásoby, nejlepší. To byl vlk? Neboli pes? A tam je les? Jo, tak to je good. No, by jsem tady nečekal toho psa. Jo, tady je. Já jenom ho nesmím hitnout. Počkejte, jakým vchodem jsem byl? Tady ne. Byl? No, ono to je propojený, to je jedno už. Teďka nevím, jaký krumpář to chce na emeraldy, ale to nevadí. Takže rovnou dřevěnej, teda kamenej, že já popletat. Jo. Je něco se mnou špatně, že si chci udělat vlnový krumpáč? Aspoň máme podpal. Já nevím, jak se mi to povedlo, ale... To železo je tady good. 4. Ne. To železo se prostě, vidíte to, prostě takhle se prostě, ten pes mě fakt začíná štvat. A já lékám se ho. Bu, pes a už se těším na ty komentáře. To mě zajímá, jaký hejty vymyslíte. Jo, ty komentáře mi i pomáhají v mém YouTube algoritmu, jakoby, já vím. Ale prostě je to dobrý. Díky za komentáře. To mě hodně pomáhá. Rovnou si dám vypíkat asi to železo první. Když maso. Tady je ten pes. Tady asi by nemusela být smečka. Ne, počkat. Do háje. Či to musí být vedle sebe. Já jsem zapomněl. Musí to být vedle sebe. Ale kdyby něco... Železo. Až budu mít lávu, tak ho tam vyhodím. Vlastně ona nejde udělat zahrada bez vody, že? Tak já se asi udělám první kbylík, nekonečný zdroj vody. A potom už uvidím. Počkat, je to normálně kamenným? To kamenným nepůjde. Teda myslím. Nevím. No ještě není noc. Ještě bych se šel kouknout naposledy na povrch. Protože povrch, bingo. Ale myslím, že tady ta jeskyně bude dobrý začátek. Potom bych z toho mohl udělat tak něco jako tajný bunkr. Teď mě zajímá, co je tamto. Tam se zítra asi koukám, jakože v Minecraftu. Další den. Jo, konečně můžu odpočívat. Mám Steva. Já jsem si ho dal, protože je nostalgic. Jo, takže... to už by mohlo být. Jo, je to. Tak si tam dám rovnou 3 kbelík a 2 meč. Tak budu mít kbelík a meč železný. Takže... Jo, tady je Minecraft. Super, jsem o 5 minut starší. Takže nevím, jak mi tady ten YouTube pomůže sežít. Já jsem se ho nevzal. Jak mi YouTube asi pomůže se životem, nevím. A kdybyste měli rady do YouTube,
tak by se mi to hodilo. Takhle se sází stromy ve stylu. Vidíte tu jejich vzdálenost, to je krása. No do háje. Loupí si útočí. A vlastně budu potřebovat 2 kbelíky, že? A mohl bych sem přitom nalovit i jídlo, no do háje. Proto mějte vždycky u sebe kbelík s vodou. Jinak takhle dopadnete. To je ten pes. Ten pes mi přijde víc a víc sas. Nevím, proč mi přijde tak sas, ale je sas. Hele. Železo rovnou. 1. Super. Takže do jeskyní, jenom do takových těch světlých jeskyní by jsem chodil do začátku. A teďka mě štve to, že budu muset jít 2krát. Jo. To je ještě taková ta voda, která je dole, což je jakoby realita. Mám vodu. Super. A 1 železo navíc. Co si udělám? Lopatu? Tam je sugarcane, pro ten by jsem se rovnou zašel. Až se potom můžeme udělat kolem toho zdroje vody, tak se to bude hodit. Potom na knížky. Já prostě beru to vše, co uvidím. Kromě světa. Ryba. Ryba. Jsem posedlej. Asi něčím. Přijde mi. Já jsem to slyšel Drowna. A mám železný meč a nebojím se ho použít, bro. No. Vlastně oni byly prázdniny. Dneska je vlastně státní svátek, já to točím v sobotu, což je ten nejlepší čas. Tak jo, najím se. Dobře upečeného jídla. Ovce, to je jídlo, což se rovná jídlo. Já se chci získat vodu hlavně na farmu. To byl ten nejlíp položený blok hlíny. Tady je celá smečka, to vypadá. A šunky mizí. Ne. Padají mi šunky. Ještě jsem nenašel slepici. Ale že... Kdy? Nová generace světa. Nová generace světa. To by takhle to železo asi nemělo být, že? Nikdy nekopej přímo pod sebe. Hlavním pravidlem o Minecraftáka. Teďka to bude docela těžký najít. Jo, asi vím, jak to najdu. Dost železa. Já jsem takový ten typ člověka, který mu nikdy nejde najít železo. Takže tak, nějak. To je ten nejlíp uložený nekonečný zdroj vody na světě. Jo, já mám vlastně dost bloků, že? Není to bouřka. Ale je to hud. Potom bych si mohl dělat countdown. Což já nebudu asi dělat. Na vodu. Já mám furt ten kbelík vody, že? No tak to bych se naštval. Já tady mám vlastně ještě tu vodu. A jídlo. Já jsem nejvíc geniální člověk na světě. Úplně. Já se asi jenom bojím o ty komentáře. To bude asi všechno. Jo, teďka můžu zase sprintovat. Takže jde se na to. Prší. Wow. Jedno srdíčko. Jako už se mi žilovat nemůžu. Počkejte. Byla u mě segra na chvilku, na 5 sekund. Voda. Dejte mi vodu. Voda. Jo. Voda. Tak to bylo lehký. Proč jsem si předtím nevšiml?
Jo, protože jsem tam nechtěla spadnout. Už vím. Za chvilku budu mít farmu, jako ze mě se stane dobrý vesničan. Jo. Právě teďka jsem kontroloval, jestli omylem jsem nenatáčel. Žele. Nedělám si srandu, to je to, že teďka vím kudy. Tak zase si vás uberu. Mám nekonečný zdroj vody. A rovnou, jo, potřebuji ještě motiku, že? Kdybyste slyšeli tu myš, tak je to fakt otravné a mě to štve. Dám si kamenou, protože kamení vůbec nemám. Skoro vůbec ne. Já mám strašně ucpaný nos. To je blbý. Stačí jenom 8 semínek. Hejha. A teďka začnou padat. Najednou. A mám jich Logika Minecraftu, že? Tak teďka to je nádhera. Tak. Mám tady svoji zahradu, takže jo, ještě. Bude to tam? Bude to tam takhle. Já teďka mám skoro infarkt, reálně. Je potřeba asi... to je dobrá půlka.